Miloši. Kunta. Miloši, co jsme si o tomhle říkali? Proč mi zase sedíš na... Já jsem mu zase říkal, že budu natáčet. Zase mi zased místo. On se prostě potřebuje nadspat úplně všude. Proč to děláš, Miloši? Proč musíš být úplně všude? Já to fakt nechápu. Hele, Miloši, hele, jo. Pane prezidente, posuneme se. Posuneme se, pane prezidente, jo? Ach jo, to mi dělá pořád. Fakt. Ahoj, vítám vás u dalšího videa. Dneska to bude krátký video, já doufám, že to nevadí. Já vím, že některý z vás mají rádi to dlouhý kecání, některý ho zase rádi nemají, takže dneska asi vyhovím té druhé skupině. Jelikož tenhle ten kanál má být focení, já jsem to sliboval, že bude o focení, tak spousta z vás chtěla, abych na začátek vysvětlil, jak vlastně vůbec takový foťák funguje. A já si myslím, že velká většina z těch dotazujících se v tom vidí nějakou obrovskou vědu, která samozřejmě za tou konstrukcí těch foťáků je, to je jasný, bylo potřeba hodně vědy, bylo potřeba hodně inženýrství na to, aby jsme došli od těch prvních foťáků k tomu, co máme dneska, o tom není pochyb, ale pochopit ten základní princip fakt není složitý. Ten základní princip toho foťáku je opravdu jednoduchý a já si myslím, že to zvládneme prostě během 5 minut sfouknout, všichni to budete chápat, nikdo už se na to nebude ptát. Tak, hned na začátek musíme sjet ty úplný základy. To znamená, každý fotoaparát se skládá z objektivu a z těla. Objektivy můžou být různý, to znamená, můžou být různě velký, můžou mít různě dlouhý ohniska, můžou mít pevný ohnisko, nebo můžou mít variabilní ohnisko, tomu se říká zoomovací objektivy. Objektivům se nejspíš budeme věnovat blíž v dalším videu, takže tady to sjedeme jenom takhle základně, to znamená objektiv a tělo. Těla, jak už jsme si říkali v minulém videu, jsou samozřejmě různý, ale ve své podstatě všechny fungují stejně. Věřte mi, když říkám, že klasická analogová zrcadlovka funguje úplně stejně jako digitální zrcadlovka. Jediný rozdíl tam je, že vy neosvětlujete čip, to znamená nějaký digitální čip, ale osvětlujete film. No a teď si konečně můžeme říct, na jakým principu to vlastně pracuje. Tak jdem na to. OK, tak právě se nám trochu změnil kamerový úhel a zároveň se nám změnil zvuk. Já si myslím, že takhle to bude líp vidět a že to i líp vysvětlím. Jak už jsem řekl, každý fotoaparát se skládá z objektivu a těla. V tom těle buď můžete mít digitální senzor, který najdete u dnešních digitálních zrcadlovek, anebo jako v našem případě tady u analogový neboli kinofilmový zrcadlovky na film. Pokud bych to měl říct úplně jednoduše, tak aby to šlo co nejjednodušeji si představit, tak objektiv funguje v podstatě jako lidský oko. Ten přední člen na objektivu, to znamená ta první čočka, to první sklo, který vy vidíte na začátku toho objektivu, funguje v podstatě jako rohovka. Je to takový vstup do celého toho oka té kamery. Tím objektivem prochází světlo, které se odráží od věcí, na které my se koukáme. U lidského oka by to světlo dopadalo na sítnici. Ve fotoaparátu samozřejmě není sítnice, ale místo sítnice je tam právě ten světlocitlivý film anebo ten digitální senzor. Samozřejmě, stejně jako lidský oko, se i objektiv skládá z několika částí, které jsou na sebe navrstvený. Takže každý objektiv, ať už je to dlouhý teleobjektiv, zoomovací objektiv, malý pancake objektiv, který má prostě pevný ohnisko, každý z nich se skládá z několika čoček, které jsou na sobě navrstvený. Ve své podstatě je to různě velká soustava rozpilek a spojek, což jsou čočky, které nejspíš znáte z fyziky. Pokud bych měl polopaticky vysvětlit, proč tomu tak je, tak nejjednodušší cestou by bylo říct, že jednotlivé části světla mají různé vlnové délky. To znamená, že ta jediná čočka by nezvládla efektivně spojit jednotlivé ty části světla do jednoho ohniska. Tím pádem by na konturách na okrajích těch subjektů, který fotíte, vznikala taková duha, což vlastně dneska pořád můžete vidět u některých levnějších digitálních objektivů, tam se tomu říká chromatická aberace. To světlo procházející objektivem se zároveň v jedné vrstvě může zastavit o soustavu lamel, který se říká clon. Clonu buď můžete mít úplně otevřenou, to znamená, že ty lamely vůbec nejsou vidět a nebrání světlu, který prochází tím objektivem, anebo ji můžete mít takzvaně úplně zavřenou, to znamená, že ty lamely vytvoří takovou malou dírku, kterou prochází mnohem méně světla, než když je ta clona úplně otevřená. A tímhle způsobem vy můžete ovlivňovat, kolik světla projde tím objektivem. To, jak moc bude clona otevřená, vlastně jednoduše poznáme podle takzvaného clonového čísla. Poučka zní, čím menší clonové číslo, tím víc je ta clona otevřená, to znamená, tím míň já cloním světlu procházejícímu objektivem. Vedlejším produktem tohoto procesu je něco, čemu se říká hloubka ostrosti. To znamená, jak moc je subjekt, na který my máme zaostřeno, oddělen od svého pozadí.
Tady je důležitý si pamatovat, že čím je menší clonový číslo, tím víc je rozostřený pozadí za tím subjektem. A samozřejmě to funguje i naopak. To znamená, čím větší clonový číslo, tím ostřejší to pozadí bude. Ve chvíli, kdy světlo projde objektivem, v těle naráží do zrcátka. Proto se těm fotoaparátům taky říká zrcadlovky. Zrcátko odráží světlo nahoru do pětibokého hranolu a tam vzniká obraz, který my vidíme v hledáčku. Při zmáčknutí spouště se na přesně danou dobu zvedne zrcátko a otevře závěrka. Tím pádem světlo může projít až na světlocitlivý film. Tyhle časy, takzvaný expoziční časy, se můžou pohybovat v rozmezí od několika tisícin sekundy přes pár setin sekundy až třeba na jednu polovinu sekundy nebo i několik celých sekund. Zvolení správného expozičního času rozhoduje o tom, jestli ta fotka bude nakonec ostrá nebo ne. To znamená, že pokud fotím pohyb a chci mít fotku ostrou, měl bych zvolit ten nejkratší možný expoziční čas. Naopak u statických předmětů ty časy můžu volit i delší a ve chvíli, kdybych se dostal na nějakou 1/30 sekundy, tak už bych měl použít stativ, protože potom tu fotku můžou rozmazat i mý mikropohyby těla. Třetím a vlastně posledním nejdůležitějším činitelem při tom focení je citlivost filmu. Citlivost filmu se uvádí v jednotkách ISO nebo ASA a vlastně to znamená to, že větší číslo, to znamená citlivější film, mi dovolí fotit na stejně dlouhý expoziční časy i v horších světelných podmínkách. Používání citlivějšího filmu ale znamená, že do fotky dostávám víc šumu, takže na to taky pozor. No a všechny tyhle ty tři hodnoty, to znamená clonový číslo, expoziční čas a citlivost filmu, jsou navzájem provázaný. To ve zkratce znamená, že pokud změním jednu hodnotu, měl bych to kompenzovat úpravou hodnoty druhý, tak abych si mohl zachovat tu třetí. Pochopit a dobře se naučit vztahy mezi těma jednotlivýma hodnotama není úplně jednoduchý, proto vám sem dám jeden obrázek, který vám to vysvětlí asi dokonale, takže video si teď můžete klidně pauznout. No a jsme na konci, tak vidíte, že to nakonec tak složitý nebylo, ne? Každopádně, já vám děkuju za sledování, doufám, že jste se v tomhletom videu něco přiučili, že jste zjistili to, co jste chtěli vědět, nebo že jste si zopakovali třeba to, co už jste věděli. Pokud se vám tohleto video líbilo, nezapomeňte mi dát odběr, lajkujte, komentujte, sledujte mě na Instagramu a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Čau! That song